Nebo jestli naopak tuhle šňůru ještě více natáhne na 6 utkání. Ani po těch 5 minutách a něco málo. Švarc ještě hledal Pinkas a velká příležitost. Tady až Pinkas teď mohl otevřít skóre utkání, ale i vystřídané pětici inženýrů dohnal. Dobrá předávka na Kučeru, ten nabral rychlost ve střední pásmu a střela, která na vyrážečku nadělala problémy Ludvíkovi, ten Blažek. A dobrá příležitost, Blažek teď sám proti Ludvíkovi a překonává domácího brankáře. Hosté se ujímají v čase 15:06, vedení 1:0 a rána Davida Blažka. Ještě jednou se na to můžeme podívat, zaváhání domácích na vlastní modré čáře. A pak si takhle Blažek položil Ludvíka. Jsou v plném počtu a podařilo se jim tedy přečkat tuhle představku. Ještě mohou vyrazit dopředu, dohnal z trestné lavice teď na puku. A skvělá přihrávka. No tak tohle byla zase další veliká příležitost. Ve střední pásmu volný Matouš Masopus, a teď je do 2:1. Matouš Masopus se rozhodl dlouhému nepřihrát, vzal to na sebe. A teď možnost 2:1. A ještě z druhé vlny přijel Březina, který nakonec zakončoval střelou mezi kruhy. Svoboda. Dobře si teď vyměnil puk a dostává se do téhle příležitosti Svoboda, ale nedokázal zase překonat hostujícího brankáře. Slatina se tam snaží zabojovat ještě u mantinelu. Dlouhý. Staněk. Vochoska. Dobře, teď Vochoska naservíroval přihrávku do předbrankového prostoru. Ještě je tam zajímavá příležitost pro domácí, tak se pokračuje Vochoska, ještě jedno zakončení a další možnost, ale skvělá hostující defenziva na dvakrát zneškodnila tyhle příležitosti, ve kterých byl Kronus v podání domácího obránce Boušky a teď zase individuální akce domácích a zakončení a další skvělý zákrok Josefa Havla. Nicméně hosté se zase vzali ten puk na svého hole. Matěj Kajo pokus propadl až za Ludvíka, jenže puk nakonec posouvá na Masopusta, ten ale neprošel do středního pásma. A tak mohou hosté zůstat v útočném pásmu. Borda, jeho backhand a možnost 2:0, Fabiánek a střela mezi kruhy. Tohle domácí nevyřešili dobře, protože se jim nepodařilo dostat ten puk do středního pásma. 9 se prosazili, Fabiánek, ještě jednou se na to můžeme podívat, jaké starosti měli domácí s tím vyhozením kotoučem. No a pak tahle backendová přihrávka Burdy přesně na hůl dobře postaveného Tomáše Fabiánka a střel. Tentokrát je Janov zahrál šikovně dopředu, jenže před brankou nebyl nikdo a tak na modré čáře zastavuje Krtek a tahle puk končí v síti. Hostující brankář teď vůbec nic neviděl a domácí se dočkávají konečně té kýžené první branky v dnešním utkání. 46. Ještě jednou, nahození od modré čáry. No a podívejte se, jak se teď ohlížel za sebe Josef Havel. Kubata, podle mantinu nachází Blažka, teď je 3:1, je tam s ním také Matějka Vaňous, Matějka Vaňous. A Blažek ještě ten puk zůstává na brankové čáře a hraje předušena, tohle gol nebude a ještě se tam strkla se semele menší potička. Myslím, že to je Blažek a Hruša, kteří se tam do sebe teď pustili v pěstním souboji. No tak nepamatuji si, kdy naposledy jsem viděl nefalšovanou bitku v univerzitní lize mezi Blažkem a Hrušou. Rozehrál přes Dohnala domácí, ale zůstávají na puku, křížná přihrávka. Dlouhý se k tomu puku nedostal. Ještě jedna možnost, domácí teď ale ztrácejí útočné pásmo a to je vše, hosté dnes uhájí tříbodové vítězství. Tady v hokejovém centru Jaroslava Pouzara zvítězí nad domácími Black Dogs poměrem 2:1. Udrží tak 100% bilanci v letošní sezóně a připisují si další 3 body do tabulky.